Jeden z nejúspěšnějších českých autorů dnešní doby Michal Vývek přednášel na gymnáziu Josefa Jungmana v rámci projektu Spisovatelé naživo a v knihovně Karla Hynka Máchy v Litoměřicích. Besedu na gymnáziu Josefa Jungmana zahájil přečtením ukázky z knihy Vzpomínky o lásce a nás zajímalo, zda má nějaké vzpomínky na naše město a má k němu nějaký vztah. No mám, ale není to povinná fráze, já mám teď manželku, takže jsem se už jezdíval za ní před mnoha lety a byl jsem tady na těch slavnostech na náměstí, že jo, ty vinné slavnosti a tak, takže a byl jsem tady dokonce ještě před mnoha a mnoha lety na pedagogické praxi, na střední pedagogické škole, takže nedvojí vztah. A pak si tak jako matně vzpomínám, že když jsem tady byl asi před těma 20 lety na té praxi, tak jakýsi mýtický místo byla Máchova světnička, jo, a tam jsme s nějakýma studentkama šli dokonce na nějakou procházku, takže tam takovou romantickou vzpomínku, no. Blíží se doba dovolených a nás tedy lákala i otázka, kam nejraději známý spisovatel, kromě své oblíbené Sázavy, jezdí na dovolenou. No tak asi bych měl přiznat, že jsem byl dlouhý léta trošku snob a jezdíval jsem na ty Maledivy a do Thajska a tak a na Kanáry v zimě, ale teď jsem tak jako spokornil trochu, takže teď si umím představit, že jako velmi vděčně pojedu do Chorvatska na Hvar, na svoje oblíbené místo, kde mám i chorvatský kamarády a tak, no. Podle knih Michala Vývega se natočilo i mnoho celovečerních filmů. Můžeme jmenovat například Báječná léta pod psa, Román pro ženy nebo Účastníky zájezdu. Poslední film, který byl podle jeho předlohy natočen, je Vybíjená. Žádný autor z filmované knižní předlohy by se neměl stěžovat, že mu to natočili, protože přiznejme si to na rovinu, tím získám třeba 60-100 tisíc čtenářů navíc, jo, protože jakmile je ten film v kinech, tak si tu knížku nebo reedici té knížky koupí i lidi, kteří si dřív nekoupili, jo, protože jsou zvědaví na tu knižní předlohu. Moje dcera, nejmladší dcerka, ta 10letá, si zahrála teďka v tom filmu Vybíjená, ta má takovou 3vteřinovou roli. Dostala za ní 300 korun, je šťastná. Další zajímavá akce, kterou bude knihovna Karla Hynka Máchy pořádat, je Noc literatury. Ta proběhne 13.5.2015 a bude se jednat o čtení z děl současných evropských autorů na netradičních místech, jako je bývalý jezuitský kostel, kulturní klub Hrádek nebo domov Utrati.